Mueve la colita, mami, está rica. Mueve la colita, mueve la colita, mami, está rica. Mueve la colita.
hraju a na druhou stranu. Takže sledujte. Izquierda, derecha. Izquierda, derecha. De nuevo. Izquierda, derecha. Izquierda, derecha. A rápido. Holky a kluci, pojďme proti sobě a budeme dělat takovou auj, asi, pojďte. Ahí, ahí. Zopi, asi, asi, obě ruce. Ahí, ahí. Obě ruky. Ahí, ahí. Asi, asi, o. Teďka budeme vytírat podlahu, děcka. Suave. Já vím, já taky, já to nesnáším. Utírat, uprýzet, potřebujeme to tady trošku. Takže zohneme ty hřbety. Pořádně, pořádně. Takže pomalu, pomaličku. Bude takový jako střed. Vivamos. Nahoru, arriba. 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 Obě ruky. Arriba. Pusky. Arriba. A teď je improvizace. Dělej si, co chceš. A už se připravte, už půjdeme proti sobě. Jo, krásná práce. Perfektní.